Zemní pramení, potoky neznámé, slova jsou znamení, významy neznámé, hledáme kořeny. Jaký dokument dělat to, ne jo? Máš recitací toho, že? Dáš to spatrá, nebo bude přečítat? Vážení přítomní, dobré odpoledne. Dovolte, abych vás jménem obce a zboru dobrovolných hasičů přivítal na setkání rodáků a zboru dobrovolných hasičů. Vítám mezi námi jak naše občany, tak i ostatní rodáky a také sbory dobrovolných hasičů z okolních obcí. Chtěl bych tímto poděkovat všem členům našeho hasičského sboru, zejména starostovi hasičů panu Josefu Kivečkovi a také ostatním občanům za to, že toto setkání připravili. Závěrem bych vám chtěl popřát příjemné odpoledne, dobrou zábavu a pokud během prázdnin nenastane očekávaný konec světa, tak vás zvu na třetí ročník Trsenské lávky, která proběhne na přelomu července a srpna. Děkuji vám za pozornost a předávám slovo naší místostarostce paní Erice Cackové. Tak děkuji a já bych vás tady taky chtěla přivítat, takže vážení hosté, rodáci, spoluobčané, sestry hasičky, bratři hasiči a milé děti. Chtěla bych vás přivítat jménem Sboru dobrovolných hasičů Velké Trestné. Při příležitosti oslav 90. výročí založení sboru dobrovolných hasičů bych vás chtěla seznámit s historickým vývojem našeho sboru až po současnost. Děkuji. Počátky založení sboru se datují do roku 1922, kdy po vzoru okolních obcí, které již měly hasičské sbory založeny, bylo přikročeno i v obci Velké Trestné přípravám pro založení hasičského. Nábor členů byl úspěšný. Přihlásilo se 24 členů, z toho 6 přispívajících. Následně na to 3. září 1922 se konala ustavující schůze sboru dobrovolných hasičů ve Velkém Trestném, kde bylo schváleno založení sboru a byl zvolen první výbor sboru. V době založení měl sbor 24 členů a stanovy sboru byly schváleny v roce 1923. Co se týče dnešní akce, děkujeme všem hasičským sborům za jejich přízeň a podporu, všem sponzorům, ale také místním občanům, bez kterých bychom toto setkání nemohli zorganizovat. Přeji vám pěkné odpoledne. Mocinu, haj, mocinu, haj.
pokrývkou. Modřínu háj, modřínu háj, se dívá za dívkou. On to ví, on to zná, jestli vrátí se sem k nám. Modřínu háj, ten mi poví, kde ji má. Modřínu háj, modřínu háj, se dívám za dívkou. On to ví, on to zná, jestli vrátí se sem k nám. Modřínu háj, ten mi poví, kdy má. Pavlino, usměj se na mě trošku. No, výborně. Ještě. No, dobrý. Přišel a zase podešel. Máme tady plachty, takže i v bouřce pojedeme dál. Tak bratr hasič vylosoval modrý lot. 37 modrá. S šedým pruhem. A šakál pojede do Žďáru. To využije. Jak musa. Nebude pršet. Čau, já tě točím. Budeme lopovat.
chudák ten Dobrý Oravec. Každý bude modlit, aby tam nešel. Takže prý máme lokovat, že jsou tady naše bouky kolem. Takže. Zamočíme nebo zamáčíme, to je rozdíl, že jo? A opět Bára, to je nějaký švindl. Pozor, počkejte, já se musím... Teď pozor. Bylo mi řečeno, teď pozor. Další cena bude nesmíčnější. Jdeš na kameře. Jdeš na kameře. Skončili jsme na zástroj, není nikomu spak na málo víc. Já sám znám, co to má jít. Takže, jak vidíte, ještě jsme neskončili, ani to není jasná zpráva. Že tady není. Že jo? Já jsem nevítal. Až to spatříš, lety to bolí. Když se u nás kapy poberou, tak jenom nožem, anebo se dělou. Přijde tam dlouhý noci jsou. A tu hejná, tak jak to mám rád. Jak jsou naše cesty zavátý, když něco nejde, co na tom sejde, my máme čas. Už nejsem díče Meganů, už nejsem odír. Kára mě vůně prýmatů, pak si jednou slzí, já chci žít non-stop. Krásně a non-stop, a s tím, co přijde, mám chuť se rád. Takže nám už vyschlo úplně, úplně nám všechno vyschlo, dáme si popelíšku. Po kalíšku dáme, pak si zazpíváme. Po kalíšku dáme, pak si zazpíváme. Po kalíšku. Thank you.
Ty, Sokole, fotíš je volá, Ivan. Já už půjde, prosím, počkej. Já už ti to Gabrielko, co chceš? No tak to tam zahákni, tam si to dá zahákni. Tak to nech spadnout, já to pak zahákni. Ale Ty zámky, Kirko, máme tam dát, nebo?